Ahoj, děti! Pojďme se dnes podívat na stranu 23, nadepsanou B12, a začneme prvním cvičením. Vidím tam nějaké delší zadání, přečtěte si ho, prosím. Můžeme společně podle obrázku doplň příklady a jejich výsledky. Podle obrázku, jo. Tady je obrázek nějaké stavby z červených krychliček, tady modrá a tady je to dohromady. Hm, červená plus modrá rovná se, takže asi chceme zjistit, kolik je všech krychliček na celé stavbě. A tady mě Matýsek ještě radí, abych tu modrou stavbu takhle rozložil. No, pojďme se podívat na animaci. Tak spustíme animaci a už se nám objevuje celá stavba. Skládá se z červených a modrých krychliček. Tak nejdříve si přepočítáme, kolik je tam červených krychliček. Aha, takže tady dole máme čtyři, nad tím další tři, takže to je dohromady sedm a ještě dvě. Takže to je 9. Takže 9 červených krychliček zapíšeme do rámečku. No a teď bychom se měli podívat ještě na modré krychličky. Takže ano, jejich počet přijde sem do toho rámečku. Tak a teďka, aha, pozor, tam jsem málem přehlédl, tam je jedna schovaná. A potom jsou tam ještě 3, takže dohromady 4 a ještě jedna 5. Takže modrých krychliček je v té stavbě 5. Zase zapíšeme do rámečku. Tak můžeme počítat příklad 9 plus 5 a znázorníme si ho na těch krychličkách. Tak jdeme počítat 9. To je celá ta červená stavba. Jo, a já, ono jako kdyby to bylo s rozkladem. Do desetí doplním tu jednu z těch pěti a potom mě ještě zbydou čtyři, takže 9 plus 1 plus 4 rovná se 14. 9 plus 5 rovná se 14. Aha já si mohu ještě takhle pomoci, ono je tam šikovně to postavené. Takže fajn, tohle byla ta první stavba a já si myslím, že nám to stačí, ještě si to zopakujeme, takže kolik bylo tady na té červené stavbě, nebo v té červené stavbě krychliček? Říkáte, že devět, tady 5, jeden, dva, tři, čtyři a tady je jedna schovaná, pět, a měli jsme to dát dohromady, a tady nám Matýsek radí 9, a ta jedna schovaná 10. No a 5 jsem rozložil na 1 a 4, takže tady mám ještě 4, takže to je dohromady všechno 14. Tak a tu druhou stavbu zkuste sami. Prosím, přerušte video. Výborně. Kolik je v té druhé stavbě červených? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dali jste tam devítku. Podíváme se dál. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A tady je ještě jedna. 7 modrých. Počítáme příklad 9 plus 7 můžeme to spočítat takhle, ale tady jsou některé schované, jako třeba tato. Tak se na to podíváme takhle rozložené. Takže tady máme 9 a z těch 7 jednu jsme přidali do 10 a tady nám jich 6 bylo ještě, takže je přidáme a máme 16. 9 plus 7 rovná se 16. Tak podíváme se na řešení, jo, máme to správně. A teď mě napadá, co kdybyste si ty stavby postavili ve třídě nebo doma z nějakých krychliček, kostek, které máte.